Tak, jste připraven na to, co se na vás řítí? Jsem. Dcera je také připravena? Ano. Já jsem také připraven, tak už. Prostě jestli je připravená rychlá záchrana, mě odvezla, co jsem opraští. Nebojte, i na to jsme tady pamatovali. Všechno je zajištěno. Takže, 12. otázka za 1 250 000 je tady. Jak zněl krycí název skupiny, která provedla atentát na Heydricha v roce 1942? Za A Silver A, za B Silver B, za C Anthropoid, za D Barium. Zase Anthropoid. Takový bolestný proces vždycky. Dlouho nás napínáte. Já si musím přežvejkat jednu písničku od Vyčítala, a pak to na to přijde. Jo, takhle to je. Vy si vždycky v duchu zpíváte. Silver A, Silver B, že jo? Já nevím. Anthropoid. Nemůže to být třeba Silver B, dejme tomu. Zpěvákům není radno věřit. Jsou pěkní ptáčkové někteří. Jo, ale v tomhle. Kromě toho jednoho, jak nabízel těm modelkám, že jo, ten modelek. Nechcete zkusit nápovědu? Víte, co se stane? Vy máte šanci stát se třetím milionářem v této republice. Dobře. Tak 50 na 50. 50 na 50 chcete. Zkusme tedy nápovědu 50 na 50. Silver A, Anthropoid. Je to C-čko. Je to C-čko. Určitě. Mám říct C-čko. Říkám C-čko. Milion 250 000. Dva lidé v naší soutěži zatím tuhle částku vyhráli. Celá řada se jich zřítila na 320 000. A jak to dopadlo tentokrát? To se hned dozvíme. Kdo během té krátké pauzy zapomněl, na co se vlastně díval, má právě teď možnost si to připomenout. Jsme zpátky ve světě snů o hromadách peněz a rojích spokojených milionářů, které se mohou vyplnit. Naše soutěž se jmenuje Chcete být milionářem? A přihlásit se do ní můžete na telefonním čísle 0609 12 33 12 právě tak, jako to udělal pan Titl. Na otázku, jak zněl krycí název skupiny, která provedla atentát na Heydricha v roce 1942, odpověděl variantou C, čili Anthropoid. Nejde ale zase tak o málo, jde přesně o to, o čem je název naší soutěže. O 1 250 000. Jestliže pan Titl odpověděl správně, bude třetím milionářem v této republice. Jestliže odpověděl špatně, klesne na 320 000. Tyto dvě částky jsou tedy ve hře. Jiná možnost není. A já vám mohu říct, že správná odpověď na tu otázku zněla, že to byl Anthropoid. Je to tak! Thank you.
Masovič. To je horko, co? Horko v sále, no. Je, co jsem si to vzal? 2,5 milionu. To ještě ne, nebo... Počkejte, tak vlastně... Zkusíme. Ne? Tohle tedy máte, ale tohle byste mohl získat vlastně, když už se mi to připletlo do ruky. Tak, no ale tak milion... Ta záchranka je, jo? Prosím? Ta záchranka je. Jo, je. Jistě, záchranka je připravená. Já se ptám jenom. Nebojte se, já mám také kurz první pomoci. Dobrý. Všechno, abych to nějak, jsem první na řadě. Nebojte se, ničeho se nebojte. Takže zrekapitulujme si, v jaké jsme situaci. Máte před sebou poslední 3 otázky. Ta první otázka je za 2,5 milionu. To je ta cedulka, kterou držím v ruce. Máte ještě 2 nápovědy. Přítel na telefonu, pomoc diváků v sále. To je situace, ve které, pokud si vzpomínám, asi žádný z vašich předchůdců nebyl, nebo nevzpomínám si, že by v takové situaci byl. Máte opravdu velkou šanci stát se prvním člověkem v této republice, který získá takovouhle sumu. Jste, prosím vás, připraven, pořád mluvíte o záchrance, na to pustit se do částky 2,5 milionu? Jste připraven? Tak, hodně štěstí, otázka za 2,5 milionu. Součástí oděvu Alexandra Velikého byl přehoz obdélného tvaru se sponou na rameni nazývaný za A chiton, za B tunika, za C peplos, za D chlamys. Tak diváky požádáme. Diváky požádáte, myslíte? Vyčerpáte si na... Mohl byste si nechat ty nápovědy ještě na 10 milionů potom? Ne. Takže diváky. Prosíme tedy diváky, vezměte si svá hlasovací zařízení. Zopakuji otázku. Součástí oděvu Alexandra Velikého byl přehoz obdélného tvaru se sponou na rameni, nazývaný za A chiton, za B tunika, za C peplos, za D chlamys. Hlasujeme teď. Jsou tady výsledky. Nejvíc získalo Bčko, čili tunika, 43%. Ačko chiton získalo 33%, to jsou poměrně vyrovnané výsledky. Výrazně méně Dčko chlamys 13% a Cčko peplos 11%. To ještě zkusíme. Přítelkyni na telefonu. Přítel Vlaďku. Vlaďku. Myslíte si, že Vlaďka ví něco o Alexandru Velikém? Dobře, zkusme tedy zavolat Vlaďku. Prosím, Čeriková. Dobrý den, tady Vladimír Čech a soutěžní hra Chcete být milionářem. Znáte, prosím vás, pana Vladimíra Titla? Ano, znám. Pan Vladimír Titl je v situaci, já vám to řeknu rovnou, sedněte si radši. Ano. Kdy soutěží o 2,5 milionu korun. A není si jistý. Takže jste připravena mu pomoci? Ano, slíbila jsem to, tak jsem připravena. Jste připravena, výborně. Jenom je to velmi důležité, a pamatujte na to, máte dohromady na zadání otázky i na vaši odpověď 30 vteřin. Do té doby to musíte stihnout, nebo se spojení přeruší. Jste tedy připravena? Ano. A vy, pane Title, jste připraven, takže můžete začít teď. Součástí oděvu Alexandra Velikého byl přehoz obdélníkového tvaru se sponou na rameni nazývaný za A chiton, za B tunika, za C peplos a za D chlamys. Mám vážné obavy. Já bych řekla teda to za Ačko, ale nejsem si jistá, pane inženýre. A když jsem slyšela, o jakou sumu se jedná, tak... No už to nestačí a dopovědět, ale dovedeme si to představit asi. Ale já to balím, to nemá cenu. Balíte co? No, neodpovím tuhle otázku. Neodpovím. Neodpovím. Já vím, ale...
Té lůžby, co se mu mohlo škromtnout, jo, potom, takže to já radši nevím. Vychází z té části, kde se mu škromtne, no. Škromtne, to jsem ještě neslyšel, to je krásný výraz, škromtnout. To říkal Moraváci, to říkají občas, no. Škromtnout. Takže vy to nechcete zkusit, vy jste první člověk v této republice, který mi získal takovouhle sumu. Já vím. Nejlepší na tom je, že já potom řeknu správně, jo, to ale... Ale to ne. Nebudete to riskovat? Ne, nejsem. Říkat. Takhle vyhazardé nejsem tedy. Tohle je vám tento... Vrabec v hrsti. Vrabec v hrsti je vám milejší. Než tento holub. Holub na střeše, to je fakt. No já to dělám nerad. Nechce si rozmyslet ještě, rozumíte? 2,5 milionu. To tady ještě nebylo. Já vím, ale... Alexandr Veliký, ač jinak miluju dějiny, tak Alexandr Veliký nebyl zrovna jak můj teda toho. Já... Co vám udělal Alexandr Veliký zrovna? No neudělal mě nic, ale... Ale on měl dalmatince, že jo, to... Takže co tedy udělám? Ne, nechám si těch 250. Necháte, skončíte. Nepřemluvím vás. Ne. Já vás můžu prosit, já vás můžu spínat ručky, můžu. Své vyzáblé prst, podívejte se na ty prstíčky. Takhle ještě 5 minut, jo? Požáš. A když řeknete definitivně konec, tak bude definitivně konec. Ale záleží na vás. Ale definitivně konec. Takže definitivně konec. Jo. Končíme tedy tuto hru, nebudu vás už trápit. Tak, ale teď to sami třeba, jak jste to říkal, škromtne. Takže zkuste mimo soutěž tedy za teď. A. Za A. Chyto. Zkusme Ačko. Takže... Cčko tedy je roucho řeckých žen Peplos. Peplos, no. Bčko, tunika, je spodní roucho Římanů. Ačko, chiton, je spodní mužské košilovité roucho Řeků a správně je chlamys. Chlamys, no tak to by vám neprošel. Tak. No, marnělovím v paměti, jestli se tady vůbec stalo, že by někdo postoupil až přes 640 tisíc bez ztráty nápovědy. Musím říct, že ta šance získat milion se stává velmi reálnou. Ovšem k tomu, abyste to opravdu dokázal, musíte odpovědět na jistě záludnou otázku, 12. za už ten 1 250 000 korun. Kdo zastával prezidentský úřad v Brazílii v letech 1990 až 1992? Za A. Pedro II. Za B. Eurico Gaspar Dutra. Za C. Ernesto Geisel, psáno Geisel. A nebo za D. Fernando Collor, psáno Collor. No, skutečně tohle je otázka, kterou teda určitě nevím. Však je to taky otázka za milion. A kousek. No, ale... zavolám přítele na telefonu. Přítele na telefonu. Jestli ten by to nevěděl. A budeme volat do Brazílie, přímo, nebo? Budeme volat do Poděbrad. Do Poděbrad. No to je kousek. Mému příteli, inženýrovi Milanu Horovi. Milanu Horovi. Milanu. Zavolejme tedy inženýra Milana Horu. Haló?
Dobrý den. Tady Dobrý Vladimír den. Čech a soutěžní hra Chcete být milionářem. Znáte pana Jiřího Horníčka? Ano, znám. Znáte? Ano. Jste tak jako v klidu, nejste nějak rozrušený, tep máte dobrý poměrně, všechno je v pořádku. Jde to. Nemáte zase nějakou hádku třeba, nebo... Ne, já to ne. Říkám proto, že až vám řeknu částku, o kterou se jedná, tak aby to s vámi náhodou nepraštilo nějak. To je, no. Můžu. Můžete. Jde o 12. otázku za 1 250 000 korun. Ano. Ano. Vy to říkáte, vy jste také šachista? Taky, no. Taky šachista. Že reagujete podobně jako pan Horníček, totiž. Ano, milion, no jistě, to se rozumí samo sebou, že? Když vám někdo zavolá, takovou jako jinou částku by se jednalo, že? No, prostě pan Horníček vás chce požádat o pomoc. Pomůžete mu? Samozřejmě. No to se uvidí ještě, já bych to tak samozřejmě neviděl. No, pokusím se mu pomoct. Máte na zadání otázky pana Horníčka i na vaši odpověď dohromady 30 vteřin. Do té doby to musíte stihnout, jinak se spojení přeruší a už neuslyší, co říkáte dál. Jste tedy připraven, pane Horo? Ano. Vy jste připraven, pane Horníčku, můžete začít teď. Brazílie, prezidenti 1990 až 92. Devadesát, 9, 8, 7, 6, 5. Itamar Augusto Franco. No, tak takového tady... Itamar Augusto Franco. Tak toho tady tedy nevidím, ať se dívám, jak se dívám. Vy jste zvolili moderní metodu, ale proč ne? To všechno ne, ale tím se tomu opravdu nesměju. Myslím si, že to není nijak proti žádným pravidlům. Přítel může pomoci, jak chce. Itamar Augusto Franco. Tak co s tím? No, 50 na 50 je zbytečný. Tady ty... Že jo, páč bych spadnul na těch pouhých 320. Jo. Že jo, teďka mám těch 640. Že jo, ta... No tak musím šachista se poznat, teda jeho síla podle toho, že se kdy včas se umí vzdát. To málo kdo ví, jo. Dobře. No a tohle to... A proč teda nevyužít ty nápovědy, nebo? No, 50 na 50, mi zase zbyde 50% a nevěřím, že by to jako většina lidí věděla. Jistě to třeba čtvrtina lidí ví tady, ale ne přes 52%. No, prostě, když prostě odejdu, no tak mi těch 640 tisíc málo kdo sebere. No, prostě... Ukažte mi, co mám a kam můžu spadnout. Máte tohle. Jestli tedy trváte, kam můžete spadnout, to vám taky můžu ukázat, tak jenom letmo. Já vám spíš ukážu, kam se můžete vyšplhat. To je zajímavé. Milion. 1 250 000 dokonce. Tady takhle kolem vás poletuje, jen se ho dotknu. Ne, no prostě to je můj strop, že jo? Prostě vzdávám další účinkování v soutěži, že jo, mám své jisté.
A skutečně nevyužijete nápovědy, nic? Ne, ne. Opravdu ne? Ne. Není to škoda? Ne, není to škoda. Až vyjdu před dům, že jo, nebudu si říkat, to jsem ale hlupák. Budu si říkat, jsem asi strašně chytrý a mám výbornou paměť. Si budu říkat. No. Je-li to tedy vaše rozhodnutí, tak jestli na tom trváte a vydáte mi ten příkaz, tak hru ukončím. Není problém. Ano, končím. Mám to udělat. Hru, končím. Hru. Končím tedy tuto hru. Získáváte 640 tisíc. Dvě nápovědy jste nevyužil. Já se samozřejmě nebudu ptát. No, teď se vlastně můžu zeptat. Máte někdo ponětí schválně mezi diváky? Kdo byl brazilským prezidentem? Geisel, myslíte? No, jeden člověk to ví. Co vy na to? Tuto nápovědu jsme si tady vybrali. Můžete na ní dát? Nemusíte. Zkuste si tipnout mimo nevím, soutěž. No, tak... Vůbec nevím. Tak dám toho Geisela. No. Geisela? Zkusme tedy Geisela. Takže víte, jaká je ta správná odpověď? Nemám nejmenší potuch. Dčko Fernando Color. Představte si. 640. Jste spokojen? Jsem spokojen. Jste spokojen, to už jste říkal. 12. otázka. Tři nápovědy. 1 250 000 korun. Pojďme do toho. V kterých letech nebyl oficiálně obsazen stolec pražského arcibiskupa? 1949 až 1965. 1965 až 1977. 1970 až 1981. 1969 až 1985. Pouze jedna z těch možností je správná. Tak to vůbec nevím. No, zatím si dám 50 na 50. Dejme 50 na 50. Pomohlo to nějak? Ne. Dokážete v tom vysledovat nějakou logickou souvislost? V těch letopočtech? Něco, co by vás mohlo přivést k té správné úvaze? Zatím ne. Spíš mě to táhne k tomu Ačku, ale... Z jakého důvodu? Nevím, to je takové... Ještě bych zkusil teda... Pověd, ale nevím jakou. Můžete buď oslovit publikum zde v sále, nebo zavolat někomu ze svých přátel, pokud někdo by to věděl. Taková otázka docela. No, zkusím teda diváky, jestli by to věděli. Poprosil bych diváky. Určitě tuhle možnost máte. Já divákům zopakuji otázku. V kterých letech nebyl oficiálně obsazen stolec pražského arcibiskupa? Za A 1949 až 1965. A pak je tady druhá možnost B 1965 až 1977. Hlasujte prosím teď. Ha, 75% publika si myslí, že by to měla být možnost A. Otázkou zůstává, zda-li publikum má pravdu a nemýlí se. Já ještě zkusil bych zavolat pana Hinka. Pana Hinka? No, chcete si to s ním ještě potvrdit? Zkusil bych to ještě radši. Tak zavolíme panu Hinkovi. Máš to, prosím. Dobrý večer, Martin Price. Soutěžní hra Chcete být milionářem. Hovořím s panem Hinkem.
Ano, hovoříte, dobrý večer. Dobrý večer. Představte si, že pan Miloš Dražan, což asi víte, je v naší soutěži, ale dokonce on je i ve finále naší soutěže. Chcete být milionářem. A v této chvíli mu jde o částku 1 250 000 korun. On už se radil s publikem. Dokonce zvolil i možnost 50 na 50 a stále si není jistý správnou odpovědí. Ano. A myslí si, že vy byste mu případně mohl poradit. Budete tak laskav? Budu, pokusím se. Tak se pokuste, on vám za chvíli přečte otázku, já jenom doplním, že na to zadání i zodpovězení máte 30 vteřin. A teď už mluví pan Dražan. Ano. Ve kterých letech nebyl oficiálně obsazen stolec pražského arcibiskupa? V roce 49 až... 1949 až 1965 nebo v roce 1965 až 1977? Šest vteřin. Tři vteřiny. Já bych řekl A. Ještě stihnu říct taky A. Sekundu před vypršením časového limitu řekl... Já bych řekl A. Tak já zkusím taky A. Máte to potvrzeno ze dvou stran. Já jsem si to myslel původně taky, no. Tak když to nevyjde, tak budu mít 320. Tak se tři strany mýlily. Možnost A? Poslední dáme, slovo? Dáme A. Dejme možnost A. Co budete dělat, když to bude správně? Budu mít milion. Co budete dělat, když to nebude správně? Tak budu mít 320 tisíc a půjdu pryč. Tak ještě chvíli počkejte, já vám to... povím za malou chvilku. Po krátké pauze vítejte zpět. I když s panem Dražanem sedíme takzvaně na jiné straně barikády, jedno máme nepochybně společné. Hru chcete být milionářem. Můj protihráč odpovídal na otázku za 1 250 000 korun, která zněla. V kterých letech nebyl oficiálně obsazen stolec pražského arcibiskupa? Pan Dražan se rozhodl zvolit nejdříve nápovědu 50 na 50. Poté zbyly možnosti A v letech 1949 až 1965 a možnost B 1965 až 1977. Ani toho nepřesvědčilo a rozhodl se využít nápovědy publika. Publikum zhruba z 75% označilo jako pravděpodobnou možnost A, tedy 1949 až 1965. To se také nezdálo příliš přesvědčivé a pan Dražan zavolal ještě svého přítele na telefonu, který vyslovil domněnku, že správnou možností by mohlo být také A, tedy letopočet 1949 až 1965. A zatímco pan Dražan napětě čeká na správnou odpověď, já už ji nějakou dobu znám. Oba pražští arcibiskupové, kardinál Beran a kardinál Tomášek, v té době prokázali nemalou osobní sílu a statečnost. Kardinál Beran obsadil arcibiskupský stolec do roku 1965 a kardinál Tomášek od roku 1977. Správná možnost je tedy B.